Jako ti a holky, Hanko, byste nevěřili, jakou práci to stojí dělat malinovou marmeládu, jo? Normálně slunce zachází, jo? Slunce zachází a já vycházím, jo? Na večerní šichtu, abych dělal tu malinovou marmeládu, jo? Protože, co se musí udělat? Musí se postavit ten, to je makačka, musí se postavit ten plot, na který ten maliny se jak si budou moc popínavě spínat, jo, a nebudou nám přepadávat dolů a nebudou teda hnít, jo, a potom až teda za dlouho, teď máme březen, až je budeme potom v srpnu sbírat, jo, dělat i tu marmeládu, tak si vzpomenete, že už na počátku března takhle vítízi a stachanovci vyšli teďkon zarážet ty sloupy, jo, do toho, protože to budou takovýhle, to byly takové ty sloupy, jak si by přece přivez. Pamatuje se, jak jsem bojoval proti té zdi, že jo, jak jsem říkal, pěstouni, pěstouni, neschválejte před mnou marmeládu, jo, protože moje dcerka je taky moje krásná marmeláda, jo, malinová. Takže tam budeme dávat ty sloupy a budeme to muset zatlout ze zhora, musíme dostat hřebíky a tak dále, jo. Takže jdem na to. Jdem na to. Potom se tam bude dávat ten drát, ten máme taky už připravený tady, jo. A jedno za druhým, tamhle sloupy jsou připravený. Dráty, jak jsem řekl, jsme sundali ty staré dráty, které byly nikdy k ničemu, ale pěkně jsme je svinuli, aby nám to jako pro příště, jo, aby jsme chránili tu přírodu, jo. Teďkon tady postavím ten žebřík, jo. Vidíte to tamhle, zachází sluníčko. Ten dobřík, vlastně si na to helmu, kdybych náhodou spadnul, to si taky dávejte pozor, když pracujete, abyste si nepíchli. Abyste si nepíchli do nohy, že jo, tak musíte mít pořádný boty, aby tam nebyl nějaký hřebík, že jo. Abyste si nebouchli do hlavy, když děláte na žebříču s kladivem, no tak ochranou helmu. Tato je jaksi provizorní od kamaráda, že? Že tady žádnou nemám takovou správnou, ale je to i ta poezie, jo, koukej tam, jak to sluníčko, ono to na té kameře není vidět. Takže já se asi budu muset s vámi rozloučit, až později, že mám ještě bohýnek z těch věcí, které jsme nazbírali, které jsou poloschní, tam ty staré tyče, jo. Tady ještě vám ukážu poslední práci, kterou jsme tady dělali ještě v prosinci, to si pamatuju, nebo v listopadu na konci s kamarádem z Prahy, s Eliášem. Bylo sázení těch polních salátů, jo. Tady v tomhle tom, tak to jsou polní saláty, které vydržejí celou zimu. Tak, já jdu na to udělat ty sloupy, jo. Tím si mějte pěkně. Čau, čau.